Konečně. Tak jo, páni a dámy, já vás vítám u videa, streamu veřejného serveru přes Bedrock Edition. Pevně, že to snad doufám vydrží a chtěl jsem začít ve 3, ale jak bohužel něco tady mě vždycky musí být extra, tak začínám až teďka. A přeju vám krásný den. No a já se na to nějak vrhnu jen tak. To všechno zní, jak by mělo být. Jo, můžete to poznat, samozřejmě mám svoje skiny, akorát dám tenhle ten svůj vlastní, který jsem si udělal před x rokama. Tak mě nepunde. Nebude vidět, jo, bude vidět Steve. Takže si tam dám Vlačmiláka. Aha, nebo jeho. Dneska to bude samozřejmě bez mapy a bez všeho. Jo, já jsem to chtěl takhle oříznout. A vydaný kreativ. Divný. Ty Bedrock si to nastavuje podle. Green. Moc krát za váš ohlas za krátký video. A já budu různě zase samozřejmě stavět, i vykopávat dál a schánět další věci. Tak, a kdybyste náhodou ještě chtěli vědět, jaký tady mám resurs. Žádnej není. Ale měl by tady být. Pak seš. To bait, měl bait. Firewolf. Divný, že se takhle jako na serveru nezobrazuje, nevím. Tamhle trošku patuhlí. A dneska bohužel bez, ne bohužel, ale bez map. A koukám, že mi zůstala i torčka v ruce. To je divný. Nebo už to sem přidali. Zajímalo, jestli mi to někdo napíše. Tak, já se budu věnovat dneska tady tomu. Kolik čeho mám, nic moc. Samozřejmě ještě vím zhruba, kde je ten ostrov. A nevím, kde mám spawn asi doma. Prostředek. Tak a je po krumpáči. Je po krumpáči. No, to se mi zrovna nehodí. Ale nářadí by mohlo být nahoře. Já jsem to věděl. Tak jo. Uhlí to dám do pece, si nechám u sebe. Birč. Jorit.
To nespletlo. No jo. Tím je to dobrý. Ježiš, venku prší. To mám stup. Samozřejmě pobíháte jako je zvykem už u mě. Malinko. Ty budou stačit. No. Fajn. Minule nám peklo nevyšlo. Nový dnes. Pak musí nějak dořešit, to jenom provizorně. Ne, úplně provizorně. Nazdar macku. Play zvuk na hudbu. Koukal jsem, ta tvoje série je docela úspěšná, což je dobře. Ty máš pěkný, zajímavý content. Já bych na to nerva neměl. Myslíš, zvládneš se připojit? Je to samozřejmě... Přes ten návod, ten by měl být snad v popisku, anebo by se měl dát vyvolat, teďka nevím. Jednou za čas by se tam měl i snad zobrazit. Jinak je na Twitchi, pokud by vás to zajímalo, stačí si kliknout na obrázek, tam máte ten návod, který funguje, ale upozorňuji, že to může být poskytovatelem nebo něčím takovým, který je, si tohle netolerujou, něco takového. Tak jsem to nedal zrovna do prostředka. To nevadí vůbec. Zůstaly torčky v ruce. Vůbec, Matsuro, tady se musí dát takhle jako torčky do ruky. Bedrock verzi. Jo, ty ne, co? Když asi pojedu jednu stranu. Jsem s tím měl takový patálie. I materiál. Přehazovat to nejde, takže to asi v Bedrock verzi nebude. Tak pak dáme asi večerní stream nějaký. Přemýšlím, co bych mohl dát. Říct, to není fér.
Jo, to by mohlo být. Tak, já se vůbec nedívám, kdo mám postel. Asi budu muset dojít domů pěšky, protože tady nemám porty a udělat si novou postel. Tam tu nevyrušil, co mám nahoře. Třebu. To je good. Ale můžu je tam mít? To je dobrý. Tak, mám dvě. A je po něm. No, sekírka ta není, koukám. Ani snad ne. No, i když vlastně. Bohužel hudbu pouštět nebudu. Mě na to stěžovalo. Yes. Nejbližší ovce by mohly být ovce. Potřeboval v pekle najít ty světýlka, nebo aspoň glowstony. Co tady je? Jo, to je ta další hala.
Ty nehraje v Minecraftu žádný song. Zas bude hora. Musí dát nějak majzla, pořešit to potom. By nemusel být problém. Vybírám, uklidím. Ještě nemusím. Je brzo. To mi nebude stačit. A už to cítím. Ale ne. Jsem nechtěl. Tak a půl krumpáče je skoro v čudu. By ušlo. A já to stejně asi budu muset zvednout. No, to řešit nebudu. Comment zde. AK, hej. Nahoře. No. To nepotřebuju. To mohlo hodit. Jiná. To mi bedna otvírá nad hlavou, když je to sud. Ale ta je bříza, rozhodně beru. Ty. Ale. No, 40. Nevím kam, já nevím proč, kam bych to mohl položit, když to není kam, já nevím proč.
Vypadá divně. Ale no tak, hoši. Taky buglí, ne? To na 20 jich zůstalo. Ty to pokládáš divně. Měl lagy. Teď se mi můžou vracet kost. Jdeš na to moc rychlej, masere. Na to moc rychlej. Ty půjdeš dolů. Mi to fakt přistane do ty druhé ruky. To nebude vadit. No, to by mohlo být i nahoře. To zase štípe dřevo v baráku. Jo, to je hezký. To mi líbí. Tak, ale... Tady provedem. Je tady ještěrku.
Pojď, dovnitř, nezlob. Jo. Jen už vím. Štípej mi taky. Štípej mi taky trošku toho dřeva. Lalala. Štípej mi taky. A ukaž mi, jak se to dělá. Ani jsem na Discord nemohu dát informace. Tak. Toto má být jedno. Mám ho u sebe, ne? Nemám. Tady. Jo. By mohlo být. Mi chybí. Slop. On slop mi tam chybí. Mě to stačit nebude. Tak jsem to asi poukánil. Tak znova.
ale nelekej mě. O, já musím k peci. Raven nechci. Ne. Jak on to bylo? Tak a... Jark. Proč je tady pořád noc? A proč ne? A ještě mám 6 kostek, ty jo, to je fajn. Moc můžu. Jenom 24, nevadí. To je další. By muselo být ještě palivo. Potěžko štěandulo. A tady není. Nikde. Jasně. Já jich mám hodně. To udělám rovnou kobl znova, že jo? Tady je. Děvčata, šup do pece. Zoom. Tak ten, co jsem vykopal. To by bylo, no. Tak když už to mám v ruce. Vůbec nezaprší. To je pech. Blbý. Pa-ra-pa-pa.
Kouzlo. Ale no tak. A zase. No. No proto. Bez toho by to nešlo. A tři obráceně. 3 ku 5. Pecka. By vyšlo. To. Jo. Tam dal nějaký světla, pokud bych měl. Up, se to počítá jak na kalkulačce. Parapapa. Jo. Nestíhá server. Jaký fram drop tady. Tak. Dám takhle. Bude takový makový. Došlo, jo. To teda nesvítí. Pum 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 pum. Jele, potřebný, pojď sem. Hurá. Já už, že toho tady je. Teďka mi pěkně hučí v uších. Na nádhera. Jo, jako když stavám tam brzdej koleje. Ale no tak, tak brzo. Ale je toho tady požehnaně jako. Tak přes půl staku určitě. Ty můžu vyrobit u sebe. Vyšší stupy jde tam. Tam tady. Tak tam tady. Kámen, nůžky, papír. Up. To mi musí stačit na to uhlí.
Možná jsem ustřelil, že jo? Malinko. To nevadí. To nic neděje. Stonebricky. On už nemá žádný žvanec, tak jenom 20 kousků uhlí. A i tak je to dobrý. Teď by se mi hodila ta mapa. Už vám nepospítím. Dávat pozor, ať si nevykopu patro. Tak. To tady bude. Ale no tak. Už zase. Tohle by mě nemělo vadit. Takže že jsem moc se pohnul. To vezmu od tamtej strany. Ta rovná mu vidím. Otevřu. Ani ne. Já potřebuju toto. Ježiš, no, já jsem to říkal. Jdu zpátky nahoru. Okay. Utíkej, utíkej. Já jsem si vyčutal tu díru. Okay. Fajné, fajné. Když už jsem tady. To je směšný, jak to dělá. Rrt. Co tam? Dávej pozor, vole.
Řekl bych, že jsem ještě nedokopal se tam ty strany. A za chvíli zase po krumpáči. Zatím nechci. Patnáct bloků. Aha. Tak. Já se trefil, hej. Jsem dobrý. Ej, tohle mě musí vždycky vylekat. Jo, ale kde se ženu žvanec? Nevím, jestli nahoře něco. To nechci. Já budu muset prohlášit domů. Tam vůbec dojdu. Teď nějaký počkat. Venku by mohlo něco být. Tak, bedrock verzi. Dvě svíčky. A tamhle. To je jídlo. Jsem si teda pomohl. Neměl jsem mít dva krumpáče. Víc stačit.
Tak co to bylo? Já mám doma ovce, krávy ne. To mi schází jedině. Máma je dneska zábava, páni a dámy. No, už to leze. Už to leze. Jo. Pěkný.
Ale no tak zrovna teďka. A je už jenom rozbitej. Počkat. Moonbrick. To nepřehlíd. To by šlo. Ale... Ten si vyházel všecko, že jo? No. Je. Tady. To teďka, kde to? Mám odzor. Tam nedosáhnu, jo. To. Zase.
Že v Minecraftu nefunguje fyzika tak nějak normálně. Trace. Zase. Jste věděl, jak mi hvízdá v uši. Nemám. Já už nemám břízu. To je pech. Oliva. Nebo jako vadí, ale něco s ním můžu dělat, že jo. Papa. A už zase jdou. Jsem sem dal koblo. Obejít. Chtěl dát nahoru, ale tam se... Již... Tanu... Dřevo, no. Táhne, jako. Ale do prkeny ohrady. Někde sebrat.
Bude muset stačit, no. Jo, přesně. Jmenuji se Šmudla. Mám doma velkýho rudla. Tady asi víc nic z toho nezmůžu. Petel. Jiné. No tak já teda hod zkusím doběhnout domů. Vyrostlo, jo. Trošku složitý. Já jsem to sklidil, takhle blbě. Co to bylo za zvuk? Ryby. Páč, rozbité emerald, tyčky, lopatka, čárkoula. Živá vlna. Asi. Pojďme sem. Jo, určitě. Vidím tě. Co tu máme ve vesnici? Máme ještě postel. A, tu je někdo. Tak mu, proč nespím? Co to kurde? Se nemůžu vyspat. To je dobrý. Nechci. Já nevím, tohle ty glowberries, to jak se pěstujou vůbec? Se dají pěstovat? Pakety, brambory, jasný. Ne.
Ty krása. Tady by měla být posta taky. Já se nevyspím prostě. Na bedrock verzi mi to nejde, jo. To je dobrý. Ale když umřu, tak mám respawn. Někde schrastit sekírku a tak? Pečkin. No se to dělalo takhle, takhle, ne? Ne. Vlastně v krafťáku. No, no, stejně jak už asi svítá, ale bříza. Já tam teďka moc nepotřebuju, ale stejnak. Čelky někde jsou. Slyšel. Někať vyletěl, já odkať. Máte úl, vám ho nerozbiju tady. Nepotřebuji tyčky. Jo, očistím. Ježišmarja, co to je za strom? Dobrý, no. Tak teďka lupneš. Tak skoro jsem si to tipnul správně. Jedenáct kousků. Písko důl. V pohodě. Kamenušky papír tady. Proč nemůžu rovnou obě? Tak jak ono se to dělalo? Takhle. Bylo až... Jak ono to bylo? Cement. Terakota. Já ještě barvu. A jo, tu nemám. To mají trošku jinak než na Javě. Barvu můžete dát i doprostřed, myslím. Ale čuňa, spod sem. Pík. Fajn.
Toho mám. 42 písku, takže potřebuji 42 štěrku. Což nebude problém. Pojď doufám. Mám 43. Kytičky, kde pak jste? Docela pitomí mi, že ty, když vy pokácíte strom, to oddělit ještě těch ostatních, jinak to neopadá. To nebylo spojený. Jo, krávo. Kde já budu hledat květiny, ty jo. To je jedno. Ty. Ale vezmu si to. Tak jsem nemusel ani domů. Toho bude. Dvě. Ráno. Kilišová nepokradeš. To je 12. Ty kytky jsem sem dával já. No, s tím moc prdět. Mám teprve 630 logů. Zvědavý, kdo mi ho sejme. Tak vyskoč. Nazar hafe, já zrovna kostičky nevedu. To. Super. Tady se to zase drží. To upadá. No ty jo. Ale jsem si ho sejmul sám teď. Toto.
Toto je za toto. Je tu nějaký bordel. Jo. Jak píchneš do zadku. Nechápu. Aspoň něco bouchlo. Vidím, že kostlivec je ready jako. Ty hajzlíku mrňovej. Já tu zechnu. Ne vole. No děkuju. Děkuji, to bylo těsný. O tom jsem právě mluvil, žádný levitanty. Tady by mohla být taky dobrá cesta. Byl tam tač ty cesty sem. Popřemýšlím do jindy. A z tohohle vypadnou hned dle dva. Já tam dal stone bricky, no tak dobře, tak budou popraskaný, no. Kamenný bloky, nevadí. Neděje. Ale vyspat se nemůžu. Nějaký ty kytky, že jo? Tak. A ještě to potřebuji zalejt. No takhle, kdy to jde taky. No, jak si to pamatuju správně. Co? No to je pecka, ale kdo to má házet do vody, jo? Je to hlavně vykopat to. Teď ještě noc ke všemu. Že já jsem si nevzal ty... Nevzal. Někdo našel kost a psovi říkám, že nemám. Tak co, jedna ku ničemu. Na první šoupnutí mám slepku. No tak to mě kozy poděl na druhou. OK, ale já jsem šel hlavně pro tu břízu. Nevracej mi bloky, je to ostudný. Kdo už by praštěl do monitoru a všeho. Tak. Vy samozřejmě nevíte, co tady asi bude. Ale já vám to neprozradím. Mohl jsem ji zavřít, třeba tu bude, no. Vidím.
Některým to třeba dojde, některým třeba ne. Parfaber dominé. Toto, toto. Je toto. Tak, abych si to nějak nesplet. To by ušlo, kde jsou to? By to mělo být takhle. Bojím, bojím. Nedosáhnu na víčko. A nemám. No to tak vychází na stejnou, ke kterému půjdu nebo nepůjdu. Pojď. Tam se netrefím, že? Ne. Ha! OK. To je takový škvírky, jo. To já. Ne. Jednou. Tam nevidím, ale. To je na milimetry a na slepo. Je tam. No. A já si použiju schody. To tam snad trefím. Mám si plošinu. Minisinu. Eto. Aspoň kousek zas. Ne, možná tohle ještě poupravím, ale... No ne. Tohle situace a možnosti. To... Jo, on je zase hladný. Ale... Ale kušuj. No. Tak. Ale tady to nechci zadělat. Když je tu pořád noc? Má být den. Kolik to je bloku? 1, 2, 3, 5, to je bříza. A proč to počítám, že jo? Ruku, ruku, ruku. Okay.
To jsem si pomohl. Zatím nechám takto. Já si od tam teď můžu vzít ty torčky, ale dát tam něco jiného to ne. Zatím tak nějak osvítím to potvory. Tady. Jojojojoj. No nevím, no. Nevím. Je ten rozbitej. No a vrátit už ji tam nemůžu tak. Ale seberej. Je divný. Mám břízu. A do prkeny ohrady. Dávám dozadu a ono mi to lípne sám. Snad ani nebude potřeba. Tak utíkej, ale. Tak. Ty slabý. A teď to můžu udělat tady, ne? Vlastně potřebuji. Bílý den, dobrý. 6, 12. Pilujeme, uvidíme. Ještě musel dát do toho. To bude vypadat tak. No, když tady mi to vychází na jeden, tamhle na dva. A toho. A to by mohlo být.
Pači. Zrovna není moje idea. Taky ne. Něco zase chybí. Takhle ne, zůst. No, jak by to mohlo být, no, ale musí to být dol. Takhle tak. Dobrá, no. Dobrá, dobrá. Pomáhej lidem, to jo. To neboj. Tak chvíle. Chybí jeden schod? Aby mi to pak vyšlo. No jo, tak já kvůli jednomu schodu poběžím. Proč ne? Fajn si tam zatancuj ve stěně. Nazdár, ahoj. No. Že tak slušně ptáš. Tak v tom možná problém nevidím. Rozepsat, o čem to je. Zřejmě, jak se to takhle normálně nepraktikuje. Ale můžu se jít podívat, až bude chvilka. Jde na to. Jasně. Třeba takhle. Nevím, máš? Nebo nějak tak? Počkej, já chtěl krumpáč. Já mám prázdný inventář, to je žalostný. Já sice nehodnotím kanály, ale jestli potřebuješ nějakou drobnou radu a budu moc, tak ti poradím. Když se
Vážně na Minecraft a na minihry. Slouží to spíše pro zábavu a pobavení. Kdyby se zdíval, tak mohu doporučit třeba poslední vydání short nebo video. Dropery, to si pamatuju, jsem hrál na mobilu. Dív. Ten nemohl streamovat nic. A tak jsem od souseda jednou týdně posílal video, který jsem natáčel na prvním svým mobilu. Ale to už je hodně, hodně dlouho. A na mizerném počítači jsem... Takže... Kamarád měl lepší počítač. Tam jsme měli ty dropery. Ale on se jenom připojoval, takže to bylo z obou stran. Mám plný inventář. Pohled z obou stran. Toto tam. Když je nedostatkový zboží, tak to je, co já tady použiju. Terakotu bych chtěl. Tak konkrétno, ne terakota. Terakota bude až potom. Hlíd. Jako můžu se rozhodně podívat. Má to být právě pro zábavu, tak. Tak, tady tu stěnu zruším. Jestli budu moc, no. A ještě mám. Se divím, že se neozval v ten. To jenom ukázalo. Pozornění. Na to budu muset pak nějak podívat. To hezky vykopu. No právě follow, no. Jako on se ukázal, ale je tam i zvukovej, že jo. Když je člověk zaměřený na nějakou věc, tak nevím, zvláštní. Tady ne. No tak ono je to přes jiný streamovací program. Jo, jako alert je správně, to já neříkám, že jo. Jasný, ale že... Kouknu. A tak důležitý, že se ukázalo, že se to ukázalo i... Pak nějak budu muset testovat mimo... Nebudu. Ještě něco... jít prozkoumat. Moc nesebral. Ne, poprosil, já jsem ti odpověděl. Je hezky, že na to upozorňuješ. Mnozí neumějí ani pozdravit, a natož
Mohl bych se slušně prosím zeptat, byl by si tak hodný a podíval se na moji tvorbu nebo tak? Já v tom problém nevidím, tady je spíš o ty slušnosti. Děcko. Vyprázdním se malinko. Kdybys to opakoval dokola, tak už to je otravný. Když to napíšeš po druhý, někomu to může vadit. To zatím nevadí. A mám tady zase obchodníka. Asi takhle. A pokud chceš, tak se naučíš. Cokoliv. Neexistuje, nejde. Jenom když se nechce. Tak se to píše lehce. Hop. Tohle tohle. Jak to máš tady na Twitchi, máš to i na YouTube. Co ty pebot? Chce to prověřit. Máme to nic na play. Teď si naběhnu někde, hej. Já jsem někde vykopával a vesnice, jo, dole jsem vykopával tu místnost jednu, nebo spíš chodbu. A ty jeho praštěný lamy tam pořád potrahovali a on taky, obchodník. A tak bych to zase moc neskrouhnul, tady. Je to dobře. Tady a tady. Já to mám taky pro zábavu. Jsem nějakej plnej a další. ...28 snad bude stačit. Jen to moc nějak extra... ...hrotit s tím nebudu. Ať mám prostor. Jo, to tady ještě budu muset vymýšlet strop. 1, 2, 3, 4, 5. Dál jenom na 6. 5. 6 asi 7 bude patro, jo. Čtyři. Pět. Ale no tak teďka zrovna musíš prasknout a já musím běžet ke sklozni. Že ho mám tak blízko. Zapomněl, kolikátý to je, pátý. Čtyři. Jo, nebude pátý. Protože nesvítím, za chvíli posvítím.
dnes. Trošku vykopu. Nebude sedmej. Já už nevím, kam bych to dal. Jo, světlo svítí dál. Ale košuj. Tak. Postajel. Zítra pátek, pak zase sobota a potom pondělí, to je pořád dokola, jak je to možný? Já chtěl říct, hele, Emerald. A on žádnej. Tak. To udělám široký, na tři je to málo, co? Nejsou schody potom. Díru nechám. Taky. Jo, vlastně, jestli nejseš plnoletej, tak já ti tam ani komentář nemůžu nechat. No. Já jsem si na to vzpomněl, protože děti komentáře nesmějí psát. Teda pod dohledem rodičů. Jo. To je věc. Bych zakázal, aby vůbec sáhli na počítač, že se to neučí. Pěk je koníček, vzdělání je taky vzdělání a to je důležité. Ale to je na každém. Tak. Jsem v tom patře teda. Že mě to bude stačit, když se mi otočí schod, tak to nepřijde právě vhod. Tady to malinko pročistím, předpřipravím tak nějak jako zhruba do příště. To ani neseberu, už nemám kde. OK. Pronorkuju. Tady zas dělá hlína. To je dobrý, jako když je tu hlína. Není tolik práce, jde to dost rychleji. Tam dosáhlo až do zádu, hej. Bych neřekl, že toho je tolik. Ano, krumpáč, jasný. Nevadí. Tak, musím někde vyklepat. To mi tam ani nevejde.
Ale stám. Probíhá, ne? Dvacet jedna, ty jo. Měl jsi celý stack. Ne, tam, ne tam. To by išlo. Nemám kam spát. To nemůžu. Tady jsem. Bunbriky. To, co nepotřebuji, vyházím, ať to nestratím. Teď si sebou radši brát nebudu, minule to dopadlo hrozně. Tam se. To vykopávat teďka už nebudu. Kdybych tady chtěl mít sorting. Fajn. To samozřejmě půjde ještě asi zvednout, uvidím. Takže budou schody tady a tady a takhle se to nějak bude propojovat. Ale já jsem spokojený s tímhletím, jsem nějakou zabralo. Já vím. Jste to zvládli rychleji, ale kamenný krumpáč, nejdřív jsem měl železný. Trolu, co je tady vypečenýho. Nic. Vidím. Nic. To budu muset nějak zautomatizovat, jenže není železo. Uha, fuha. Kde mi tady kousek na předek? Ježiš, dámhle najezd. Tak to jsem si vybral dobu. To jsem si ale vybral. Jej. Teda. Já nechodím ve vodě, ne? Tam ukazuje. A co to? Těším, až budu na dřevě. Uvidím i na mapě.
takhle úprav. To je díra. Dalo vysušit. Dokonce i nové cigle. Ne. Když jsem tě potřeboval, tak jsi tu nebyla, viď, ty potvora. Asi zatím takhle nějak zaříznu. Tam někdo spadne, tak už navždy. Dopadat, že? Pan Creeper, kde pak se touláte? Pak se, pane Creeper, zdržujete? Ježíš, zase jsem to mysnul. Svítí malinko. A hele. Jdeš za mnou, no to seš hodnej, hele. Na, to si nech a já jdu domů, čau. Spát nemůžu. Rozdělilo. Z jakýho důvodu? Rozšířím pojď na dvě. Nemám čím bacit. Padej, ješ. Jsi tu vítanej, spolupracovat. Mě nenechá dokončit to, co chci, že jo? A už je tu zombík. Volal si s kamaráda, jo? A jo, jasně. Už běžím, mám, nech mě těch 10 kostek, ať to můžu někde dát.
Tady nemůžu spát. To potřebuju někam dát. Běžím, běžím, protože neležím. Jenom. To nepředali teda. To bylo zažvrblalo. To zatím mi to na další nedá. Ale... Jo. Normálně to nejde. To je jenom na džavě. Sem. Jdou semka, to není tak vyblitý. Je tam někdo musí plavat, to není možný. Tak. No, co teď? Teď se půjdu jen tak podívat do pekla. To je ta chobotnice, mě tady dělá ozvuk. To je hlína. Dva. Ježišmarja, jsem blbě za to. Hej, pořád někde mi chybí schod, ten budu muset dodat ještě. Podívat taky na koně, dlouho jsem tam nebyl. Doufám, že tady nebude zas gást. Udělá nějakou rychlejší cestu. Stačí utíct. Oheň, co hoří, neustále. Je, pane Endermane, fuj, já jsem se vás vylekal, pardon. Schody. Mám nápad, co? Roste to v pekle? Jo. Až nedostanu. Hm.
Tady Soul Sander, já jsem se mu podíval do očí, do prčic. Tady ten gast koukám zapálil. Kudy nahoru, hej. Je to mi jako. No a až tady budu courat, tak to bude o něčem jinším. Tady jako chodil, ale ne moc. Ježíš, tam je ještě skvělo už. To kdybych donesl... To je bazalt. To je štěrk. Toastony. Poň. To prkeny ohrady. No nic, když tak přijdu o levlíky, ale to se nic nestane. Ty mě netrápěj teďka. Tak... No proto. A ono to nikam nevede, no to je pecka. Musím se ale vydat. Tady není pořádně kam. A tak. To jsou goldy. Já myslím, že to je ten. Ono se tomu nadává. Nedrrek? Ne. Ježišmarja, tady je to všude vysoko. To mám teda peklo. Tady. Hop. No oni si to vidím poprvé, že by stály dva na sobě. A tamhle jsou až glowstone a tamhle. O můj bože. Já jsem určitě zabloudil, že jo? Ne, nezabloudil. Tak zlý není. To mi hodilo do skladu. Aspoň pár kousků. Kdy tohle jde? Toll Sand. Soil, aha, ne. Ježiš, zase ty, kde seš? Tamhle jsou stromy. OK, tam se zkusím příště vydat. Teď se zkusím dostat domů. Mi vypálí rybník. To mi bude hodit, taky pojď. Přesně, že tam neskočím, že jo. A no, už se chodí líp. Press emote.
Trojku. X. Počkat, že by sem fakt přidali, že můžu mít prčku kluc. Post, ne. Moment. Wave. Aha, jasně. Je. Jo, jo, to jsou ty emoty, jasně. No nic, páni a dámy, já se s váma loučím v tomto streamu z veřejného serveru z Jabby 1.19.3 a můj Minecraft Bedrock Windows Edition, berte to jak chcete. Když to tam načte, tak je verze 1.19.63. Teď všecko. Mějte se fanfárově a budu se na vás těšit příště. Čau, es.